krásný, příjemný podvečer, vážené dámy, vážení pánové, milí hosté. My jsme všichni zpěváci vás srdečně zvali na tento dnešní koncert a o to srdečněji vás vítáme tady v prostorách Pelcova divadla. Jsme rádi, že jste zavítali, že jste si přišli poslechnout naše české klasiky. Skladatele, umělce, kteří nám budou dlouho mít co říct svou hudbou. Dnešní koncert se jmenuje Rok české hudby. Někteří z vás určitě vědí, pro některé pro jistotu připomenu. Je vždycky jednou za 10 let pěkné vzpomenout si na takové velikány, kteří ve svém datu narození nebo úmrtí mají čtyřku. A že jich bylo v Čechách opravdu hodně. O tom právě svědčí to rozhodnutí, že jednou za 10 let se jim stává hold a všude po republice se zpívají koncerty věnované českým skladatelům. Ať se narodili v řeznictví, v obuvnictví, u Slávka v pivovaře a nebo na věži kostela, vyrostli z nich úžasní umělci a my jsme jim vděční za to, že dnes můžeme poslouchat, hrát a zpívat jejich hudbu. Něco z toho jsme vybrali i dnes večer pro vás a mě nezbývá nic jiného, než předat slovo zpěváku. Popřát vám příjemný poslech, pohodlně se usaďte a pojďme si to společně hezky užít. Dobrý večer. Miluješ mě.